Kde jsou doklady? V kabelce. Aha, a ta je kde? Vzadu. Vzadu kde vzadu? V kufri? Na sedadla. Tam nie. A bože. Aha. A kde je? To nemůžeš myslet vážně. Počkej. Nespadla pod sedadla? No pod moje nie. Pod moje tiež nie? Ani tu nie je. Dostaneš pokutu? Počkej, nie. Mohli jsme jesť, tam jsem ju mala. Potom jsme tankovali. Pokuda. Pani, prší vám do kabelky. Je. Šťastnú cestu. Je, ďakujem. Prepáč. No. My jazdíme s kabelkou na streche a ještě v takomto daždi, hej? No hlavně, že se našla. No, ne. Hlavně, že v něj nosíš tolko kravín, lebo jinak by určitě odletěla. Ale jaký zlatý.